Tak dobrý. Já se těším, že se na tebou dívá moje máma, ty jo. Ne, mámo, ne. No tak můžeme, jo, tak jo. Vaříš vodu nebo co v sobě, vole? Varná konvice. Jdem si dělat kafe, hoši, jo. Jsem dostal chuť na káves. Samozřejmě, když přijde návštěvička, tak mu uděláš káves, ne? Tady máš káves, ty šanko, vole! Takže ahoj lidi, tady Cukr. A já vás vítám u dalšího speciálního videa. Dneska tady mám velice speciálního hosta. A to je Tefu. Už jsem s ní jedno video točil, takže pozdrav Tefu. Prosím, zabijte mě někdo. Ne, to byl joke. Já jsem Fetu, ahoj. A jsem tady s Tomem a sedím u mikrofonu a nevím, co říct dál. Takže ahoj lidi, tady Cukr. Vítám vás tady u nového videa. Zase po vole x měsících. Dneska jsem tady s Tefu. Ahoj! A dneska ji budu učit hrát hru. Českou klasiku s názvem GTA. Ty vole. Neboli Mafia. To seš ty jo, tohle to. To je Tommy Angelo. Tak on teda fakt nevypadám. Za to budeš rád. Aha. A to je Norman, detektiv Norman. To je ten pán. Můžu si přisednout. Počkej, zapnem ty tu do píč. Byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Takový prdítko. Kam to bude? Pryč. A doufám, že jsi zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Tej na to dupne, baby. Jeď. Ty vole. Oni prej nechtějí umřít, jo, tak nesmí. Ale já tady umřu, protože to jde hrozně jako šnekáčci. Je to, odehrával se to v roce 1930, což říkáš, jak asi auta byly. Mně se líbí, jak tam koukají ty ručičky z toho jenom. Jak se tam vyří do těch. A co když umřu, co se stane? Podívej, jo. Borec už umřel? Má jeden život, takže. Je. Yeah. Byl jednou jeden život. Tisíc, poru. Bacha! Hele, borec už není. Sám do samovo. Pravě, musíš. Fuck. Kicáš. Teď. Kde je Salieri? Když podržíš tabulátor vedle kvéčka, jak máš. Tady. To je... Musíš takhle. Ty vole, a kudy? No, Josef. Hele, co mě tady budeš Josefovat teď? Hele, koukej, já ještě jsem se nevypoural. Myslím, že bych tam prostě sedí. Pomoz! Žena za volantem. Už jsem dojela. Nevím, připomíná mi hrozně borce svým fárům. Teď jsi šáhal do košile, víš? Do břicha jsi šáhal. Vyda opět. Teď budeš jezdit. Ty vole! Pane! Ber to nes servis. To je chlap, který se ti odemkne. Ne, co děláš? Kam jdeš? Bože, co jste to udělali? Zastavte. Ne. Chci vystoupit. Ne. Říkám ne. Co tam dělá? Tancuje, ale. Postám je to mýloj nechůj. Tam máš policajt, takže jsem si dál najebat. Kdo má věřit, že tam je červená, tyhle, když to jsou dva pixely, vole. Zastavte mi tady u schodu. Ty vole, no ba, tak ty seš taky dobrý, vole. Kdo? Ty. Jo. No, kam jdeš? Ty vole, to už dojdeš, ne? Nebo jsi na vozíku? Ty jsi dolez do těch schodů ještě. Tam máš po ulici. Byl jsem k nemocnici, ne do nemocnici. Stůj! Ty vole! Vylez. Ty vole, já trandím rychle, bacha, jedu. Zastavte, s vámi dál nejedu. No to si děláš prdel, ne? Tak se tam dojedí sama Mařeno. A to rozpadla. Vidíš to? Tak moc naštvená byla ta paní, až to vypla. Ten Miller. Ty? Ano, dej ten tabulátor pryč a tady. Hlavně nepřijď toho Milena tamhle. Musím udělat něco jako ikony z Moravy. Ty nemáš rád ikony z Moravy? Odcházím. A teď si udělám malou pozíčku.
Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Tam, kam běžíš tam? Neřvi na mě. Budu brachy otík. Tam. Low Rider. A dál to neumím. Vylez z auta. Vylez z auta. Já jsem zapomněla pravím. Jak, no. Pravím. Já už jsem rozbila. Právě to rozbila. A teď ne, tam ne, kam jdeš zas. Ty vole, tak... Vrať se, jdeš furt tam. Hele, musíš, hele, tady se zastavíš u té branky. Kuk na bajka. Ne, tak tady. Nemáš dělat kotouly, jo, ale... Vrať se tam, kam jdeš? Ty vole! Tady máš tu branku. No. Přič k ní. Už dělám kotouly. Jak se otočil takový. A teď? Puč. Teď musíš... Ne! Ne? Musíš dát na bedínku, tamhle, máš bedínku, tamhle, tady máš bedínku. Allahu Akbar! Jsi fajn, ale do... Přijede dneska ještě, vole, nebo až, vole, zítra. Nemyslím, že tě hledá spíš, tak budu zkus zavolat. Pauli! Už jsem na cestě, Tome. 2000 years later. O, to je on! Počkej! Tam někoho má! On mě chce zabít! Tak to asi není úplně Paulík, ne? Proč si ho přijme s sebou? Jasně, pane, to je machr! Nestačili říct ani I got no time to live and I can say goodbye. A dá to sakra neumím, takže budu zpívat jenom do toho rytmu. Takže to by mělo být z toho videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ne. Ano. Nelíbilo se mi, takže tohle by mohlo být vše pro toto video. Já doufám, že vám z něj odumřely všechny mozkové buňky. Moc si toho ceníme, jestli se to dokovali fakt až sem, tak jste fakt jako hustý. A určitě dejte vidět, jestli chcete další videa se mnou, určitě chcete, já vím, že to chcete, tak to napište dolů, že se tady dobrovolně strapňuji s Tomem na YouTube. A sledujte mě na Instagram. Dík. To bylo dobré. To se mi líbí. V popisku videa to bude... Kurva vole, já nemůžu mluvit! Nebudu točit. Já musím čomu. V popisku videa budete mít odkaz na můj Instagram, na Tefu Instagram. A pokud byste chtěli další videa z Tefu, tak dejte mi do komentářů. Já se s vámi pro dnešek loučím a zatím čau. A já chvátám domů, čau.